Ještě si ukážeme druhou slíbenou ukázku, a to je s vláčkem H0 malým. NFC čtečku jsme umístili pod koleje, mašinku nám zapnu, tady ta mašinka má zvuky, takže nám startuje motor a NFC tak jsme jenom volně položil na vagónek bez jakéhokoliv přilepení, bez jakékoliv fixace. Mašinka se nám rozjíždí. Postupně u čtečky by měla jet poměrně už slušnou rychlostí a vidíme, že velmi spolehlivě jsme načetli tag.